Dobrý den, vítáme vás u našeho prvního videa v roce 2017. Právě teď se nacházíme na Sičském náměstí, odkud se za malou chviličku přesuneme k přehradě, kde bude probíhat koupání otužilců. Je tam hodka? Ano. Tak se aktivujeme. Tak já vám povím, že dobrý, já nemusím, hej? Ale jaká je krásný pravda. Všichni tam budeme, všichni tam budeme. Oni jsou všichni. Tak ty si tam ale já musím tady rožit. Už je to teplejší! Už je to teplejší! Pojď, dáš to, neboj! Ještě! Ještě! Ale tak věřím, že to bude dobrý. Ano, pane, dáš to! Vydrž! Co vydrž? Pojď to, pojď to! Je to fakt! Dobrá, napískajte! Hele, jestli tam už jak dlouho, nedrž se tam je ten teplej pramen, tam se nedrž. Jo, proto se tam Já jsem myslel, že je modrý. Dáš to! Hele, další! Dáš to, hej! Paráda! Dobré, pojď! Dáš! Hej, dál! Je to tam! Rápaj, pol minuty vydrž. Osiku, otoč se na nás. Takže venku už špatně. To je dobré. Pojď. Alenka, ty Osiku, dáš body. No jasně, odvěď. Světlo na kolko. Tam jak dlouho vyčí. Na kolko je? To máš plavky. Ano, body. Body, pojď. Bravo. Tak a určitě je na Super. to. Krásně. Tady je větší zima než tam. Jdu do teplého sněhu. No čo, nikdo se nevyznačí a nejde to zkusit? Nikdo? To je kapičko. Hej! Dobrý! Bereme ťa! Otoč sa. Zakladateľ klubu! Radovan Medvede Seč! Je to fakt teplý. Jo, je to! Ano! No pohodě, dáš to! Janka, dali to předtím! Já, to dobrý! To reže, aby si sa nedržal v tej drte. No, vreskaj, pomaly! K rebríku choď! Pomaličky, v kľude, dobrá je. Pozeračka, Janka. Dobrá, ďalší! Marta, pozri sa. Na opačnú stranu. Pohode. Už môžeš ísť, ale ja už asi neuzdravím. Vypadol som vysta. Krásne. No môžete ísť vody vy už, aj my pôjdeme. 5 minút s tými. Dobrá, pohoda. Potvory jedni. 25 metrov. Už to pálí. A teraz budú ihličky. Prebeží sa vráca. Je to teplejšie. No, ideš pod vody, Janka. Choď, ja už nie všetko mrznu. Dobrý je to. Akorát jak si nevidím na cestu.
No, a já už mám dost. Bacha, dama. Toto je bazén. Tak Marti, bravo, bravissimo. Pojďme se dohýjat. Hele, pojď. Poznáš, kdo to je? Stará medvědice, pozri, jak vydrží. Já tak jsem dostat z vody. Nevíš? Počkej. Už jsou tam. A o to, že od vychází, je červený. A to solárka nehovorí. Koľko má, Marti? Ohriali jsme 1,4. Ale koľko mám? Já i 39, už to tiež. Toto je 39. Co? Koľko som? 7 minut. Niečo si dám chvíľku. Je to lepší, že jo? Je to lepší, že jo? O, jehličky, jak svina. No jo, to jsou blbý nápady. Vyjízdíme ještě v botách. Já mám na mé mokré nohy, já můžu No a kdo vylízá poslední? Tak bude ještě někdo, nebo už máme ten se břízda? Právě teď jsme se přesunuli k Sejské přehradě a vedle sebe už mám paní Hankovou, která je jedním z otužilců. Paní Hanková, kdy jste přibližně začala s otužováním? Začala som pred 4 rokmi. K otužovaniu ma priviedla moja prostredná dcéra Danka, ktorá sa raz vrátila zo školy v novembri a povedala, že sa pôjdu kúpať v nedeľu na priehradu. No moc sa mi to nepáčilo. Hovorím, dostaneš zápal plúc, nikam. No ale nakoniec som ju pustila po prehováraní ostatných otužilcov a začala plávať, plávala celý rok. Rok na to sa pridal aj manžel, ktorý pláva 5. sezónu a ďalší rok som začala aj ja otužovať v 8-stupňovej vode a je to úplně skvělé. To věřím. A zeptám se, co by se třeba stalo, kdybyste v té vodě zůstala díl, než můžete? No, hovoríme, že k teplote vody prirátávame 4 minúty. To je tak optimálny čas na to otužovanie, kedy to aj splňa nejaký účel a význam. Dostavujú sa aj výsledky otužovania. Maximálna doba je 22 minút pri takejto ľadovej vode. A předtím jste vyprávěla příběh na Slovensku, kde vás bylo 267 otužilců. Řeknete nám k tomu něco? Áno, v januári, 15. januára sme organizovali ľadové medvede spod Zobora v Nitre, celoslovenské stretnutie otužilcov, kde sme vytvorili slovenský rekord Guinnessovej knihy rekordov, 267 plavcov v jednom jazere. Tak, to je úplně super akce. Áno, bolo to ozaj úžasné, každý oddiel dostal certifikát, že sa zúčastnil tohto rekordu aj medailu. Dobře, já vám děkuji za rozhovor a přeji vám pěkný otužilecký den. Ďakujem.